Vy, přátelé, zábava, pití, hezké holky, vy taky, pijte víc. Drahá auta, zadek, pití, prdel, prachy, vy ve smokingu, trojka, vodka, kunda, pij, pij, pij. Ty, Vegas, sranda, kočka, ty ve smokingu, ojeď tu holku, pij, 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 všechno vypij, ojeď holku, víc smokingu, víc aut, víc kund, víc vodky, pij, pij, pij. Prosím, pijte zodpovědně.